nebobali. Toho bru, to jsi neviděl, ale toho kamene, toho úsilí těch lidí, než to postavil. To je barák, to je haluz. No ale nevím. No ale tadyhle toho znám normálně, to je ten vysí u nás na těch kostele, tam vysí, co to je? Je a tam to taky, ten jak má ty hvězdičky kolem hlavy, ten je u nás na mostě, to je jako nás na dědině. Já nepomůžu, já nemůžu. Hele, ale ferra, tady bych chtěl vytírat, jo. Nebo, hele, třeba ty okna všechny umej, jo. A nebo vymalovat, když to máš na štaflích, tamhle nahoře, jo. Tě nervuj, po nás. To je práce jak na kostele, hele. Ty nás všichni čumí, jak tady říct. Tak čumnej, no. Ježíš, ne, čumne. Jo, ale jak se tu rozlejná, jo. Hele, tady třeba, poslouchej, jo, hele. A když jsem šel z Hradišťa, Hradiště. Hele, to je ozvěna. Potom já až budu vyprávět panu farářovi u nás, jo. No. Je, hele, neznáte náhodou velebníčka Novotního, jo? Novotního. Hele, ten je od nás, jo? Z Ohoty, jo? No. Co děláš? Podívej se, co děláš. Ten tě nevzal do lesa radši, ty magore. Hele, seš hodnej, nemůžeš za to, až vylezem. Jen dostaneš utrákem do držky. Kam jdeš? Počkej.